Dobrý, mělo by to jet. Takže zdravím všechny příznivce F1 ligy a obzvláště série Slow Motion Cup. Za chvilku nám odstartuje pátý podnik Slow Motion Cupu, přesněji Abarth Cupu. A kvalifikace by nám měla odstartovat zhruba za necelých 5 minut. A ještě než se tak stane, tak si pojďme představit, co to vlastně Slow Motion Cup je. Ten se skládá ze tří částí. Abarth Cup, Mini Cup a Volkswagen Scirocco Cup. Každá ta část má vlastní klasifikaci bodovanou a na konci, až se všechny série dojedou, tak se ty body ze všech sérií sečtou a udělá se tak výsledný pořadí celkově Slow Motion Cupu. Závod se pojede na italské Vallelunze, okruh leží 32 km od Říma, měří 3,2 km a najdeme na ní 13 zatáček.
Takže. Na severu máme momentálně 27 jezdců plus já. Kvalifikace potrvá 15 minut, jestli nejsou omezováni počtem kol. A co se týká bodování, boduje první 20 jezdců, oproti Clio Cupu se to zvětšilo, aby měli i ostatní jezdci motivaci, dalo by se říct, jezdit, protože konkurence je tady hodně velká a v Clio Cupu bylo docela těžké získat nějaké body. Takže, co se týče této tratě, tak je to tady pomalu samá rovinka. Trať jako taková je hodně agresivní k pneumatikám, takže si myslím, že tady bude rozhodující to, jak kdo dokáže pošetřit pneumatiky. To tady bude hodně důležité. Myslím si, že Lukáš Matěja tady bude jasný favorit. Za prvý je nejrychlejší a za druhý má s těmito vozy již, nechci říct kravinu, ale myslím si, že několika leté zkušenosti. Takže ten ví, jak se k těmto vozům chovat. A myslím si, že on bude ten jezdec, kterýho se budou snažit ostatní porazit. Co se týká bodování, tak vede právě Lukáš Matěja o 13 bodů před Richardem Zurechem a 7 bodů za ním je Michal Kopytko. Pak už je tam nějaký rozestup, zhruba 25 bodů, na 4. místě Andrej Chlebec a na 5. místě Matyáš Lukovský s 86 body. Od 6. místa až po 13. je to hodně těsné, takže tam to bude hodně zajímavé. Na 6. místě Jarda Procházka se 79 body, 7. Jirka Boček se 78, 8. Standa Sehnal se 75, Pavlovič se 74, Ricardo Di Leonardo se 70, Robert Čindelka se 67, Marek Petráš se 64, Tomáš Procházka se 61. Dragan Koranovič, ten už trochu ztrácí, to je dalších 10 bodů, má na kontě 51, ale odjel pouze 2 podniky, čili 4 závody. Celý ten jeden podnik je to rozdělený na 2 závody. A teď si nejsem jistý, je to myslím po 20 minutách. A jsou tady i jezdci, který mají trest. A většina má průjezd boxy, tím je Radim Mraček, Tomáš Procházka, Josip Lisičák, Maroš Sucháč, Juraj Garan, Ondrej Soják a Robert Čindelka. A pak tu má 5-sekundovou stop-and-go penalizaci Raša Djordjevič. Neřekl jsem nejspíš všechny. Řekl jsem jenom víceméně ty, který by se měli zúčastnit tohoto závodu. V této sérii také fungují váhové penalizace. Funguje to tak, že v tom závodě, jak dojede vlastně top 5 jezdců, tak první jezdec dostane do dalšího závodu pare plus 50 kg, to znamená, že bude nejpomalejší v tom následujícím závodě. Druhý jezdec dostane 40 kg, třetí jezdec 30, čtvrtý 20, pátý 10 a ostatní budou mít stejnou váhu, jako měli do té doby. Pokud se to stane v druhém závodě, tak se ty penalizace přesunou na příští závod a platí to i pro kvalifikaci. A je to tady. Už se nám to přesunulo na kvalifikaci, takže my se půjdeme podívat na trať. Za chvilku nám to tady odstartuje na, jak jsem říkal, máme tady 30 jezdců, 29, když nepočítám sebe. Ještě po Valenze nás čekají 3 podniky, to přesněji nizozemský Assen, pak nás čeká Charam a Dijon, ten je ve Francii. Taková menší zajímavost, toto je také stý závod pro Tomáše Procházku, který jezdí v této sérii za Ferrari. Tady ho máme společně s Jardou Procházkou a Andrejem Chlebcem. Andrej Chlebec bude určitě jedním z favoritů. Také na dobré umístění, nevím jestli na vítězství, to si nejsem zcela jist. A jako první na trati
je Pavlovič, za ním je to hodně natěsnané. Matyáš Lukovský, Kopitko, Lukáš Matěja, je to tady hodně natěsnané, tam už jezdci dokonce výjíždějí mimo trať. Ale my se pojďme přesunout Pavlovičovi, který jako první najede do ostrého kola. Takže to je asi všechno, co jsem chtěl říct. Nicméně, jo, ty váhové handicapy nebyly penalizace pro kvalifikaci a první závod je... Richard Zurek má plus 50 kilo, jelikož vyhrál minulý závod. Tomáš Procházka má 40 kilo, Michal Kopitko 30 kilo, Nemanja Pavlovič má 20 kilo a Dragan Karanovič má 10 kilo. Pavlovič už najíždí do ostrého kola. Pojďme se na to podívat. Ten start tady bude hodně zajímavý, protože je tady hodně dlouhá rovinka. Než se bude brzdit do první zatáčky, tam by to mohlo být zajímavé. Tam podle mě dojde i podle mě ke kolizím. Je tady hodně jezdců a většinou tady dochází v takovém počtu ke kolizím. Bude to určitě zajímavý. Původně jsme tady měli být ve dvou, ale bohužel Petr Šťavina se nedostavil. Zřejmě nemá čas, takže to tady budu muset dneska převzít sám. Tady se to hodně bojuje, Lukáš Matěja za chvíli dokončí svůj hot lap. Uvidíme, jak rychlý bude jeho kolo. Uvidíme, jestli to bude rychlejší než kolo Pavloviče. Pavlovič zajíždí čas 1.24.9. Ukáž Matěja to okamžitě překonává 1.23.5. To je zhruba půl vteřiny od nejrychlejšího kola, které zajel Lukáš Matěja v tréninku. Druhý je nyní Michal Kopitko, ten ztrácí již vteřinu. Pojďme se podívat na nějaké jezdce, který ještě nezajeli měřený čas, a to je Petr Kužela, který je v druhém sektoru pouze o 0,2 pomalejší než Lukáš Matěja, ale tady trošku probrzdil v nájezdu do poslední zatáčky. Najíždí na cílovou rovinku, jak rychlý bude jeho kolo, podle mě nepřekoná Lukáše Matěju a nestává se tak, je o 0,6 pomalejší, ale posouvá se momentálně na druhé místo. A pozor. Boček je v druhém sektoru. O, tady je zbržděn. Neměl úplně nejhorší první sektor. V druhém sektoru už ztrácel na Lukáše Matěju 0,8. Takže tady očividně z toho nic nebude. Pojďme zpátky dopředu, jak je to tady. A Lukáš Matěja opět zrychluje. A zajíždí 1.23.3, zlepšení o 0,2. Petr Kužela! Tady byl v druhém sektoru o 13 000 rychlejší než v minulém kole, ale stále ztrácí 0,3, ale tady v té vracečce na začátku třetího sektoru trochu probrzdil, trochu mu to tam šlo do smyku, takže si nemyslím, že by překonal svůj dosavadní čas. A tam se někdo posunul na druhé místo, a je to Andrej Chlebec, je o 0,4 pomalejší, 1.23.8. To zdaleka nestačí na Lukáše Matěju. Lukáš Matěja opět zrychluje, o 0,47 rychlejší v prvním sektoru. Blížíme se na konec druhého sektoru, o kolik bude rychlejší Lukáš Matěja, bude rychlejší nebo ne? Já si myslím, že ano, zdaleka ještě není blízko, není tak dostatečně blízko ke svému kolu, které zajel v tréninku, ale před Lukášem Matějou je Tomáš Procházka, který by ho mohl zpomalit, v druhém sektoru je o 18 000 pomalejší, teda rychlejší, pardon. Petr Kužela se posunul na druhé místo.
a pouze o 1/1000 rychlejší než Andrej Chlebec. Ale Andrej Chlebec zrychluje v druhém sektoru, ale tady je velký vláček. On je zrovna velký vláček, dva vozy jsou před ním, ale to by ho mohlo hodně zpomalit. Ztrácí na Lukáše Matějů pouze 0,2. Ale tady tohle ho hodně zpomalí. Tohle nebude dobré kolo a na druhé místo se opět posunul Petr Kužela. Andrej Chlebec se tady musí dostat před ty pomalejší jezdce. Jestli chce zajet pořádné kvalifikační kolo. A tam Tomáš Lenard vje mimo trať a končí v bariéře. Andrej Chlebec se zlepšil 85 tisícin a posouvá se na druhé místo. Federico Leonardo je momentálně na čtvrtém místě. Není v ostrém kole, ale Michal Kopytko pojede do ostrého kola. Koukneme se z jeho onboardu. Ztrácí momentálně vteřinu. A je to tam hodně těsné. Tady to je po desetinkách, tady i po tisícinkách. Mezi Lukovským bočkem, Procházkou, Pavlovičem. To jsou pouze tisícinky rozdíl. Nicméně pojďme se vrátit ke Kopytkovi. V prvním sektoru je o desetinu pomalejší než ve svém nejrychlejším kole. A tady si Kopytko trošku spletl trať. Ono je těch verzí o mnohem víc. My jedeme na té delší verzi, která měří, jak už jsem říkal, 3,2 km. Původně ten okruh byl stavěn jako ovál a měřil necelé 2 km. Jedeme na verzi z roku 2004. A od té doby trať neproběhla žádnými změnami, ale tady se to hodně dýchá. Jarolimek se dostal na čtvrtý místo. Pouze desetinu za Kuželou a 0,2 za Chlebcem. Chlebec se chystá k ostrému kolu. Ale před sebou má opět vláček a tady máme Karla Baška, u kterého nemáme načetlý vůz, takže si je načtem všechny. Kouknu se, jestli nějaký jestli přišli. Ano, už je nás tady 33. To je hodně dobrá účast. Nicméně my se pojďme vrátit k Andreji Chlebcovi, který bude najíždět do měřeného kola. Nechal si tam trošku odstup od ostatních jezdců. Leonard je opět ve štěrku. Uvidíme, jestli Andrej Chlebec dokáže konkurovat Lukáši Matějovi. Matěja je také v ostrém kole. A je dokonce před Andrejem Chlebcem, takže nejdřív porovnáme sektory obou jezdců, ale oba dva jestli tady mají před sebou vláček. A Lukáš Matěja nezrychluje, je o desetinu pomalejší. To samé Andrej Chlebec. Petr Kužel také bude najíždět do ostrého kola, pojďme se kouknout trošku dozadu, tady Kopytko udělal chybu. Nic moc zajímavé se tady neděje, Jarda Procházka nyní zrychluje o desetinu ve druhém sektoru, ale stále ztrácí něco přes vteřinu na Lukáše Matějů. Uvidíme, jaký jeho bude čas na konci, zlepšuje o 157 tisíc, ale je stále na 13. místě a podívejte se na to. Má stejný čas jako Pavlovič, ale Pavlovič je klasifikován momentálně před Jardou Procházkou. Pouze 8 tisíc před nimi je Jardův bratr Tomáš. Andrej Chlebec nezrychluje, stejně jako Lukáš Matěja, tady je hodně těžké. Zajet čistý kolo, páč je tu hodně jezdců. Takže udělat si tady nějaký rozestup mezi ostatními jezdci je hodně obtížný a je to celkem důležité zajet pořádný čas, protože když budete startovat ze středu pole, tak se může stát v první zatáčce velké neštěstí. A tam Sucháč najel do Chlebce a ten vyjíždí mimo trať. A končí tak svůj kvalifikační pokus, končí ve štěrku a bude to muset zkusit znova, vjet znova na trať. Kužela hodně pomalý kolo, nejspíš se rozehřívá a teď pojede teprv do ostrého kola. Lukáš Matěja opět tlačí, co to dá a má hodně vyrovnané sektory v každém kole. Andrej Chlebec opět vyjíždí na trať. A Matěja má přece opět vláček. Jarolimka a Pavla.
Takže to určitě nebude rychlejší kolo. Ani Petr Kužela zdaleka se nepřibližuje ani svému času. Kopitko, ten se zlepšil. Teď kolo 80 tisíc, ale stále ztrácí vteřinu, ale je to tam hodně těsné. Pořád se může dostat podle mě na pátý místo, protože Federico Di Leonardo je o necelou desetinu před ním. Do konce kvalifikace nám zbývají něco přes 4 minuty, takže už moc času ne. A pozor, zase se to jenom mě a Lukáš Matěj opět zrychlil. O 2 desetiny, přesně o 2 desetiny a už má od Andreje Chlebce půl vteřinový náskok. Jelikož Lukáš Matěj nemá váhovou penalizaci, protože se mu poslední závod nepodařil. Poslední závod se jel na italském Mugellu, kde v prvním závodě vyhrál Petr Kužela, v druhém Richard Zurech a Matějovi se tam vůbec nedařilo. Ale zase má výhodu, do tohoto závodu nemá váhovou penalizaci, takže bude moc tlačit, co to dá a podle mě opanuje první závod. Podle mě nebude mít nikdo šanci v prvním závodě, protože ostatní ztrácejí celkem dost a Matěj opět zrychluje. V prvním sektoru o 43 tisícin, v druhém sektoru je o desetinu rychlejší. Matějův cíl, co jsem tak vyčet, je to dostat pod 1.23 a je k tomu blízko. Co Andrej Chlebes, ten teďko najel do ostrýho kola, má před sebou Marka Petráše. Jaký bude jeho první sektor? A zrychluje o 64 tisíc, ztrácí, ale stejně ztrácí 62 tisíce Lukáš Matěj, to není moc, ale myslím si, že v druhém a třetím sektoru už to bude ztráta mnohem větší. Lukáš Matěj to vzdává a nejspíš už nevyjede na trať, ještě nevíme. Nicméně Chlebec má před sebou Marka Petráše, který ho naštěstí moc nezpomalil, ale Marek Petráš se tak nedává, dostává se zpátky před Andreje Chlebce. Ale Andrej Chlebec mu to vrací, ale probržuje. A Mára opět, Marek Petráš, opět mu to vrátil, počkal si, udělal si velmi dobrý nájezd a Andrej Chlebec tak to vzdal. Andrej Chlebec to vzdal a snaží se udělat si odstup, ale Andrej Chlebec to nakonec vzdává. A Lukáš Matěj opět na trati, tady Petr Kužela opět najíždí od ostrého kola. Jarolímek v druhém sektoru o desetinu rychlejší, ztrácí pouze 3 desetiny na Lukáše Matěju. Mohl by se posunout před Petra Kuželu, uvidíme, jak se mu povede třetí sektor. Jarolímek není zrovna jezdec, který by, alespoň z mých zkušeností, není to úplně jezdec, který by bojoval vepředu, ale tahle ta trať mu očividně hodně sedí. Uvidíme, už je na cílové rovince a zrychluje určitě o desetinu, ale je pouze o 63 tisíce za Petrem Kuželou. Nicméně mezi čtvrtým a třetím místem není zas takový rozdíl. Tamovic se opět připojil do hry, načteme. Kvalifikace končí za minutu. Tady nevidím nikoho, kdo by byl na rychlém ostrém kole. Jarolímek opět, celkem rychlý první sektor, ale nezlepšuje se, Pavlovič zrychluje ve svém prvním sektoru pouze o 39 tisíc. Jak bude rychlý Pavlovič v druhém sektoru, ztráta půl vteřiny na sebe, takže tady z toho asi nic nebude. Pojďme se podívat dopředu. Páč Andrej Chlebec a Lukáš Matěj jsou opět v ostrém kole. Minutu, necelou minutu před koncem, 23 sekund před koncem. Andrej Chlebec to bude mít jen tak o pár vteřin to stihne. Uvidíme, jestli dokáže ohrozit Lukáše Matěja a to by musel zrychlit o půl vteřiny. Ale Lukáš Matěj opět zrychluje. Opět zrychluje o 154 tisícin. Tak to je neuvěřitelné. Lukáš Matěj má obrovskou rychlost na této trati. Ale tady to trošku zkrátil lehce přes obrubníky. Ale nevěl všemi 4 koly mimo trať. Takže by to mělo být v rámci pravidel. Lukáš Matěj je na cílové rovince. Zlepší se nebo nedá to pod 1.23? Nedá, těsně, 1.23, 0.26.
A ukáž Matěj asi podle mě tímto zajistil pole position, ale Andrej Chlebec! Andrej Chlebec je v prvním sektoru o desetinu a půl rychlejší než Lukáš Matěja. Uvidíme, jak bude v druhém sektoru. Blíží se nakonec druhé sektoru, ale tam je pouze o 20 tisíc rychlejší. A ztrácí dvě desetiny na Lukáše Matěju. Šindelku má před sebou. To by ho mohlo ohrozit, ale ještě není tak dostatečně blízko k němu, aby zkomplikoval Chlebcovo kolo. Uvidíme, tady ty projezdy se mi zdají pomalejší než ty, co má Lukáš Matěja. Uvidíme, a tady to ne, tady šel hodně na vnitřek. Do této otážky tohle podle mě zkomplikovalo. A podle mě tímto si Andrej Chlebec zničil svůj kvalifikační pokus a ani se nezlepšuje. Nicméně většina už v ostrém kole není. Ano, je to tak. Takže tímto kvalifikace končí. Pojďme si zrekapitulovat pořadí. Kvalifikaci vyhrál Lukáš Matěja, druhý startuje Andrej Chlebec, třetí Petr Kužela, čtvrtý Ondřej Jarolimek, pátý Djordjevic, šestý Kopytko, sedmý Pavlovič, osmý Federico Di Leonardo, devátý Ricardo Di Leonardo, desátý Jiří Boček, jedenáctý Tomáš Procházka, dvanáctý Marek Petráš, třináctý Lukovský, čtrnáctý Adamovič, patnáctý Procházka, šestnáctý Jan Boško, sedmnáctý Lisičák, 18. Sedláček, 19. Tesař, 20. Hanzelka a tak dále, z posledního místa Jakub Vaník ani neodjel kvalifikační pokus a bude tak startovat z posledního místa. Takže pro tuto chvíli se s vámi loučím a uvidíme se za pár minut, kdy se pojede už první závod ze dvou na trati ve Valle Lunze. Zůstaňte s námi.